Takže dobrý den, já působím v Národní agentuře pro informační technologie a byl jsem tam spolu zodpovědný za návrh architektury, jak aplikační, tak infrastruktury pro portál občana. To znamená, můžu říct od začátku celý příběh, jak jsme se dostali k těm všem věcem, které už tady zazněly, jako Kubernetes, klastry, automatika, infrastructure jako kód a podobně. Ten příběh začal zhruba před rokem a půl, kdy byla hotová funkční specifikace a dekompozice portálu občana. Viděli jsme, že to bude krásný projekt, ale byli jsme na zelený louce, nic jsme neměli, vůbec jsme nevěděli, jak se k tomu postavit, protože náš zákazník, ministerstvo, mělo přímo tyhle ty příšerné požadavky, jakože půjde o dlouhodobý projekt, který se rychle mění v čase. Že se očekávají krátký releaseovací cykly, to znamená každých 14 dní třeba nějakou novou verzi, rychle se podívat na změny, bezodstávkový nasazování, to znamená nový verze zaběhu, když všichni občani pracují, pečování, už to tady zaznělo, pečování celé infrastruktury všech serverů zaběhu. Takže jsme koukali trošku s otevřenou pusou, co se po nás vyžaduje. Naštěstí přišly dva dobrý signály, první přímo z ministerstva, kdy nám jeden kolega říkal, kluci, už jste někdy přemýšleli o kontejnerech a my jsme o nich přemýšleli, ale nikdy nás nenapadlo, že bychom to mohli použít v nějakém projektu ve státní správě, takže to byl dobrý impuls, že tato cesta je otevřená a další poslali nás na zkušenou do GovUK, kde jsme mluvili s hlavním architektem právě na téma jejich portálu občana, automatizací, DevOpsu a podobně. A vrátili jsme se s tím, že ano, přesně takhle to chceme dělat a takhle by to mělo smysl. Samozřejmě v tu chvíli jsme věděli, že budeme potřebovat velmi rychlou infrastrukturu, která pružně reaguje na měnící se požadavky, že budeme moct si připravit celý prostředí, virtuální sítě, VLANy, firewally, všechno během okamžiku. Na základě, už to tady zaznělo, infrastruktury jako kódu, to znamená, máte nějaký deklarativní popis cílového stavu té infrastruktury, která je lidsky čitelná, kdy vy popíšete, jak byste tu infrastrukturu chtěli, aby vypadala, podsunete to robotovi a on celý to prostředí v cloudu vytvoří během chvilky. Další věc, kterou nám vštěpovali do hlavy v GovUK, že v rámci toho samotného DevOpsu, které je spíš o kultuře chování v těch jednotlivých týmech, než o těch technologiích, které jsou samozřejmě taky důležitý, tak nám kladli na srdce, aby jsme se například na dodavatele softwaru nedívali už jako na dodavatele, ale opravdu na úzce spolupracující partnery, kde musí existovat nějaká důvěra, aby právě celé to kolečko toho DevOpsu a kontinuální integrace mohlo probíhat. To znamená, že jsme se vrátili z Anglie a věděli jsme, ano, chceme kontejnery, chceme mikroslužby. Já nebudu mluvit moc dopodrobna, poněvadž to je hlavní přednáška kolegy. Já to teď spíš řeknu očima programátorama a správce, poněvadž přes 20 let se živím jako vývojář a jako správce operačních systémů Linuxu i Windows. A jako programátor jsem strašně neměl rád správce, protože jsem vždycky něco vyvinul, myslel jsem si, jak je to skvělý a úžasný, dal jsem to na provoz a oni mi to vrátili, že to nefunguje, že to mám celý špatně, tak jsem si myslel, že jsou nějaký divný, proč jako nemají ty věci tak, jak mám já. A obráceně, když jsem byl na straně provozu jako správce, tak mě zase rozčilovali programátoři, protože mě neustále nutili vytvářet tisíce virtuálek s různýma binárníma závislostmi, kdo to měl všechno udržet v hlavě. No, bylo to nepříjemné. Takže z toho důvodu jsme si řekli, dobře, v tomhle se chceme vyhnout, až ono to určitě zazní na další přednášce, kontejner, který má v sobě má v sobě celý binární závislosti, běhový prostředí, má třeba i svůj vlastní webový server, tak je to jednotka zapouzdřená, která se otestuje a nasadí a během toho cyklu se nemodifikuje. To znamená, vy máte 100% jistotu, že to, co se zbuilduje, to, co se zapouzdří do toho kontejneru, tak to můžete otestovat a potom to může projít různými prostředími produkce, preprodukce, předprodukce, produkce. A máte jistotu, že to je pořád binárně ta jedna konkrétní věc. Samozřejmě to trošku komplikuje ten proces, nebo nekomplikuje, ale modifikujete ten proces toho vývoje, protože pokud například na předprodukci zjistíme, že ten kontejner tam má nějakou chybu, tak se musí jít od začátku. To znamená,
už se do něj nesmí se do něj zasahovat, to znamená programátoři udělají nějaký fix, ten se zbuilduje, nasadí a jede to zase od začátku. Nebudu teď rozebírat ty rozdíly mezi virtualizací infrastruktury a virtualizací operačního systému s Dockerem a s kontejnerem, to když tak nechám na kolegu. Ne? Velký rozdíl mezi kontejnery a virtualizací operačního systému nebo infrastruktury je vidět na těch dvou obrázkách, kdy ve starším přístupu jsme neustále prováděli virtualizaci infrastruktury a stavěli jeden virtuální stroj vedle druhého. Což má samozřejmě obrovitánský footprint, jak co se týče velikosti na discích, neustále klonujete ten samý operační systém, musíte pečovat ten stejný operační systém. Kontejnery na to jdou malinko jinak, tak je tam virtualizace, ale ona začíná až na úrovni operačního systému, kde může být nějaká mezivrstva, v našem případě to je Docker, a vy vlastně tu každou aplikaci, pro každou tu aplikaci virtualizujete operační systém. To znamená, v tu chvíli je tam daleko, daleko větší výkon i odezvy, je to i na režii té infrastruktury jednodušší. Když jsme si řekli, budeme mít kontejnery, tak jsme si říkali, tak bychom ještě potřebovali nějakým způsobem orchestrovat, abychom docílili toho, že nový verze můžeme nasazovat za běhu, můžeme pečovat za běhu. Hrozně se nám líbilo prostředí Kubernetesu. Já se pokusím vysvětlit tohleto příšerný schéma, kdy ústřední srdce portálu občana u nás je Kubernetes cluster, kde běží 3 až 6 nodů podle toho, jestli jde o dev prostředí, stage nebo produkci. Díky infrastruktury jako kódu máme popsaný, jak by ten Kubernetes cluster měl vypadat, co všechno by měl obsahovat, to znamená postavit jeden ten cluster je dneska záležitostí 10 minut, což taky pomáhá, když potom potřebujeme třeba další prostředí na další jiný testování. Můžeme to takhle sekat vedle sebe, ta prostředí velmi rychle. Tadyhle dole je vyznačený, kdysi se to jmenovalo VSTS, dneska je to Azure DevOps. Zlí jazykové tvrdí, že to je okopírovaná Jira, mají pravdu, ale v obou případech se s tím velmi dobře pracuje, kdy vy máte gitovské úložiště, my používáme Azure DevOps v gitovském režimu. Programátoři nám tam pušnou nějakou novou verzi kdykoliv. Automaticky v Azure v cloudu se nastartují Linuxové buildovací mašiny, které vezmou ten zdroják, zbuildují ho, připraví Docker kontejnery a ty automaticky pušnou do takzvaného Docker registry, což je úložiště pro Dockery, a z toho se automaticky provede deployment na Kubernetes cluster za plného běhu a testeři v tu chvíli můžou testovat a může probíhat další kolečko testování. Co se týče celkové infrastruktury portálu občana, je to hybridní cloud, a to z toho důvodu, že my v cloudu neuchováváme data občanů, ty jsou v základních registrech, v datacentrech on-premise. Zleva ta cesta začíná, že tady je uživatel, který jde přes internet do takzvané CMSky, centrální místo služeb, který provozuje NAKIT. A pro zjednodušení si to můžeme představit jako privátní cloud, který se primárně zaměřuje pouze na síťové služby, to znamená, tam je první ochrana anti-DDoSu, je tam vypublikovaná IP adresa. CMS je potom propojená VPNkou na Azure Gateway, to znamená, ta komunikace v našem případě nejde přímo do Azure, ale jde skrze CMSku, VPNkou, až teprve potom v Azure, kde jsou nějaké firewally. Používáme tam aplikační gateway, což je SSL terminace a zároveň webová firewall, protože jsme si řekli, že v dnešní době už bychom si nedovolili vystavovat webové aplikace bez webové firewallky. A potom komunikace na frontendy v Kubernetes klastru. My v rámci toho klastru rozlišujeme frontend a backend. Tady ten obrázek to zachycuje trošku blíž. Tohle je zase pohled na Kubernetes klastr, kde běží 6 nodů. A máme nastaveno, že každá mikroslužba běží ve 4 instancích. To znamená, že Kubernetes sám si vytvoří nebo komunikuje s infrastrukturou na úrovni load balancerů a sám diriguje podle aktuální zátěže, která mikroslužba nebo
která instance daného kontejneru by měla ty požadavky zpracovávat. Samozřejmě pokud je tam nějaká neošetřená výjimka nebo nějaká chyba, mikroslužba spadne, tak Kubernetes automaticky nahodí novou instanci. Takže z tohohle, v tomto případě jsme docílili i distribuce zátěže a vysoké dostupnosti. Teď na čem s kolegy pracujeme, a to se nám hodně líbí, v rámci Kubernetesu je možný specifikovat, že daná mikroslužba běží ve dvou až například šesti instancích a podle momentální zátěže Kubernetes je schopný vytvářet adekvátní počet instancí a za předpokladu, a na to se těšíme nejvíc, že pokud by Kubernetes zjistil, že už mu dochází pracovní nód, že na základě toho požadovaného výkonu už by to neutáhnul, tak se automaticky nahodí ze šablony další nód, deployne tam nebo nastaví tam, rozeběhne tam instance. V momentě, když ten výkon není potřeba, tak se zase nód zahodí a instance se třeba stáhnou na dvě. To znamená, ten náš záběr, nebo myslíme si, že to je důležitý, když už používáme cloud, tak bychom chtěli, abychom platili za něco, co skutečně v daný okamžik, co potřebujeme a co využíváme. V momentě, když ten výkon není potřeba, tak ať si ty mašiny, ať se stáhnou, spinkají si tam a teprve v momentě nějaký špičky bez zásahu operátorů, ať se celá ta automatizace nahodí a ať se z toho vyždíme co nejvíc výkonu. Už musím poprosit. Čas. Už je konec. Dobře, už je konec, tak poslední dostanu se k DevOpsu, CDCI pipeline, jenom letem světem. Pro nás je to jednoduchý, protože naši partneři softwaroví používají Office 365, takže mají cloudový identity v Azure, to znamená, že my používáme na přístup v Nakitu na Azure Active Directory s dvoufaktorovou autentifikací a celý ten DevOps tým, to znamená programátoři a my jako operations, se můžeme jít i přes internet, autentifikujeme se podle vnitřních pravidel v Nakitu, přistupujeme potom na ty jednotlivé služby, potom dál v Azure, v našem případě Azure DevOps, kdy na dohledy, to znamená, tahle ta cesta je znázorněná právě ze strany toho DevOpsu. Rychlé dohledy, nebudu to rozebírat, ale sbíráme celkovou telemetrii infrastruktury, to znamená momentální čas, jaký je výkon, kde nám to může drhnout. Jednotlivé mikroslužby, pokud začnou vyhazovat nějaké chyby. A pohled, který se nám líbí ze všeho nejvíc, to jsou vnitřní dohledy, protože samozřejmě ten svět těch mikroslužeb už začíná být trošku komplikovaný, tam ty mikroslužby můžou mluvit mezi sebou, může se dotazovat externích systémů, všude můžou být nějaké latence, nějaké chyby, špatně se to potom hledá. A v našem případě máme i vnitřní dohled, to znamená, my víme dané mikroslužby, v kolika běží instancích, s kým komunikují, jaký tam byl počet dotazů, jaký jsou response timey. To znamená, když se podíváme potom na takovýhle obrázek, tak okamžitě víme, kam ten tým toho dohledu zaměřit, proč ta aplikace má třeba slabý latence, nebo kde jsou nějaké chyby. Tak to je z mé strany všechno a děkuju za pozornost.